Takže čau lidi, poladil jsem myš a můžeme jít pařit. Tak, tady, tu. Zatím nevím, jak mi to půjde. Myš jsem poladil zrovna novou, tak jako znova. Takže se připravte na masakr. No, masakr, no, to je jedno. Otevřít. Oh yes, let's go. Tak. Ale rychle. Tak. Tak. Máme to tady. Dáme mu. Tak. Very easy. A jdeme na to. Tak, brnění. On zapnutý sprint. Pak jdete na záchod, no ne, že byste chtěl na záchod, ale prostě půjdete na záchod, vezmete pravej a máte tajnej chodbičku, ano, a secret první, když já moc těch secretů jako neznám, ale jenom nechci, jasně, jako mám to z časopisu Skóre, takže jako je to docela kvalitní hra. Nevím, že dělám reklamu Skóre, ale je to prostě fakt jako dobrý. Dobrá hra. Prostě jo. A no, nevím prostě, co mám říkat takové, ale prostě mě to baví, no. Když jsem se dostal maximálně do třetího levelu, takže jako třeba blbý. Tak. Vypadá to, že tohle nahrávání bude asi na víc partů. Jo, takže... Jo. Nevím, jo, nevím, nevím. Ano, to už nejde zastředníte. Tak, musíte doběhnout těm mřížím, aby na vás jakoby vyšly. A teď podržíte shift, abyste jako sprintovali. No, tak tohle mi nepomohlo. Tak. Tady, když takhle půjdete, tak. Takže tak. Tradam, lékárnička. Ej, fejlem lidi, já to fejlem, hrozně fejlem. Ale jako fakt bez, jako... A to třeba luxus písnička, ale je docela na vás. Tak. Takže lidi, tohle budeme muset asi ukončit a sejdeme se v dalším partu. Takže zatím se tady s váma chvíli budu, ale zatím se s váma tady rozloučím a mějte se. Pa.